Na severu makroregionu se rozkládá středoevropská nížina. Mezi Alpami a Karpaty se nachází západopanonská pánev, která se dále člení na Vídeňskou pánev, Moravské pole, Záhorskou nížinu, Malou Dunajskou kotlinu, Malou Uherskou nížinu se slovenskou částí Podunajskou nížinu a další subprovincie. Mezi Karpaty a Dinaridy leží východopanonská pánev na území střední Evropy jako Velká Dunajská kotlina, Velká Uherská nížina, v Maďarsku a na Slovensku slovenská oblast subprovincie je známá jako Východoslovenská nížina. Významnou oblastí ve Švýcarsku je Švýcarská plošina.